Tak já bych se například Rudyho spýtal, jaký rozdíl mezi atmosférou v Škótsku a atmosférou tu v Edeně. Rudo, já bych se tě rád zeptal, jaký to bylo pro tebe pocit, když jsi poprvé slyšel tu písničku, kterou o tobě složili fanoušci Southamptonu, tak jaký to bylo pro tebe pocit? Ahoj, kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak se budu těšit v pátek na Google Hangout.